Tak, vidíme se, slyšíme se. Čau, slyším vás. Tohle je jízdní řád naší střídavé péče. Takže v pondělí... Kluky vyzvedávám já. Střídačka. Holky Robert. Opa! Ve středu mají holky zubaře. Já mám ve středu volno. Ve čtvrtek má Vilém rodičák. Ve čtvrtek mám trénink. V pátek já chodím do hospody. Kde je zapisaný můj porod? Co porod? Jsme se zase vytopili? Cože není sobota, narušila si nám harmonogram. Chceš si přestříhnout pupeční šňůru? Jasně. A jaký bylo vysvědčení? Nevím, dostanu ho až po reparátu. Co? Pane Bože, po kom ty seš? Doražo! Tvoje děti nebyl! Jsi mě furt komandovala. Kdybych ti neradila, tak natíráš topení barvou na fasádu. Jsi směla vzít natěrače, ne? Jsi mě taky vzala, ne? Ty jsi nechala udělat před posledním zápasem sezóny nový kozy. Ale jsou strašně krásný. Ten... Dost! Tak měla mindra, že je nemá po dětech hezký. Nikdo je nemá po dětech hezký. Podívej! Ty jsi ještě nepožádal. Jsi natvrdlej. Ako ti mám verit, že ti na mě záleží, když ani nesam tvoja žena? Co? Zuzana mě vyhodila. On za tě má rád. Jsem sice skleróza, ale tohle poznám. On prostě má pocit, že se to tak doma všechno děje samo. Děti se poroděj, oběd se sám uvaří. No a na tobě, abys mu neustále připomínala, že to tak není. Pak budete ohromně šťastný. Víš, že to, co vidíš, vůbec nemusí být. Ještě úplně všechno, že je tu krajina duše. Bude to malý a buď jako dítě. Buď taky věčný a věčný objevitel. Všechno tu na tebe čeká, neboj. To je Gábina. Dobrý den. Gábina je těhotná. Oho.